No to prostě ural, vole. Dobrý večer. On nemá defalucky, kámo, to je signál. Tady je start. Co ti to drží? Už to netrubí. Co to je? A má sportovní Prius, to není fér. Čimek se mi seká, vole. No už. Příští zatáčka, Davide, příští zatáčka. No, to ne. Let's go! Na 3 kolečka. Kdo srazil ten vagor? Kam jsem odletěl? Hej, já nemám kolo! On mi rozbil kolo! Dobrý. Nemám munici. Ne? Já neumím nic světýho, kámo. Jak si umřel v tom největším autě, co máš. My jsme se srazili s Davidem, ale on prostě mu to nic neudělá, moje auto vybuchne, vole. Lituju svého výběru vozidla. Čau, Rana. Ahoj, Ondro. Ty jsi se... Podle mě si mi rozbil motorku. Kde je moje přední kolo nebo zadní? Tak jo. Co jsi to vytáhl z něj, vole, už tam jsou karty. Ne? Co děláš? Jo. Co říkáte, Borec? Dochází palivo. Čekám, jestli mě popravíš nebo ne, vole. Mám dělat to. Já nemám prostě aid kit, takže víš co. Já jsem tak trošku nahej, jestli jsi si nevšiml, jak. Ahoj, Honzo. Furt nehrál. Dělá ten blázon. Ahoj. Já Ne, já jo. mám dobrý klakson právě. Tak jo, tak jo. Tak jo. Sorry, já to neslyšel. Pojď zpátky pro tu motorku, tu vzadu. Dochází palivo. On se zabil sám. Už jo. Aha, sorry. Oj. Já žiju. Kam letí? Jak s bohem, no. Kam? Připraven. Kde jsi? On je asi 200 metrů od nás.